Poté, co začátkem dubna ztratili důvěru komunistů, mají ve sněmovně 92 hlasů. Já si myslím, že by nebylo dobře pro tuto zemi, aby se tady teď přepřáhalo v této těžké době, kdy je potřeba dotáhnout COVID a dotáhnout spoustu věcí, ale je to na opozici, ať si to ona zváží a zodpoví. Si myslím, že bychom neměli tu končící pravděpodobně pandemickou krizi rozšiřovat ještě o politickou.